Tak, vážení posluchači, vítám vás u tohoto rozhovoru na téma socionické typy. Jmenuji se Lucie Ajla, jsem socionický typ Žukov a dneska jsem si tady pozvala zajímavého hosta, Lucii Kouzelnou, to je velice krásné příjmení za mě teda, která si říká evolucie a je socionický typ Balzak. Ahoj, Luci. Ahoj, moje příjmení jsem si změnila, jenom to také zmíním. Měla jsem původně německé příjmení, které mi zbylo po druhé světové válce, takže jsem si pak změnila příjmení a teďka mám toto. Krásné. No vidíš, to jsme se tady sešli dvě, které jsme si změnili příjmení. Já mám taky tam jako z Polska, to moje staré příjmení a taky to tam neslo nějakou takovou vibraci, kterou by člověk asi už nechtěl moc nést. Rozumím, takže si prošla stejnou cestu jako já. Je to tak. Navštívili jsme obě dvě ten úřad matriku, že? No a spoustu dalších úřadů. Ano. Následně poté další úřadu. Ale za mě to nebylo tak hrozné, nebo u mě to proběhlo hladce, což jsem jako byla až překvapená. Nevím, jak u tebe. Já jsem si to nechala měnit tady v Praze a trvalo měsíc, než mi to schválili. A pak jsem prošla nový pas, občanka, řidičák, pojišťovna, banky, operátoři, prostě tady toto všechno. A lítačka, poukaz do českých dráh, takže prostě komplet všechno. A všude mi řekli, že mám nádherné příjmení a ještě vlastně z toho měli radost. To je super. No, to je krásné, to je krásné. Mě se ptají, proč Ajla. Když jim pak řeknu, že to je jelen, tak na mě koukají. Takže to je taky zajímavé. Super. A jelen je skvělé zvíře. Jaké? Silové. Silové, že? Mhm. Já vím, no, je to, ano. To je moje silové zvíře, oni mě pronásledovali všude, takže prostě už to tak zůstalo, no. Ten jelen. Takže. Rozumím. A úplně jsem žasla, jak prostě je velký a jako krásný. Fakt jako takový král lesa. Ano, a stojí na zemi, ale zároveň má tam ty paroží, které tam prostě můžou něco přijímat a zároveň dominují. Tak jo, a teď jsme odbočili. Teď jsme odbočili. Tak, a teď jsme trošku odbočili, ale to nevadí. Luci, ty máš za sebou taky velmi zajímavou cestu. My jsme se potkali asi někdy před 7-8 lety, jsme teďka vzpomínali. A já tě pozoruju a ty jsi takový hodně jako neobvyklý Balzak. Dokonce jsme si na začátku mysleli, že budeš jiný typ. Holt člověk byl mladý, než dokrystalizoval a jel na nějakých jiných stránkách, ale za mě si pěkně skrystalizovala a hodně jdeš takovou tou duchovní cestou, jestli to tak můžu nazvat. Jo, ok. A co všechno máš za sebou a kam tě ta vlastně cesta vlastně dovedla? Nebo proč tě tak vlastně vedla? Nebo vlastně proč děláš to, co děláš? Tak já mám za sebou toho hodně. Zkoušela jsem různé pracovní pozice, od nějakých asistentek, recepční práce v obchodě, pak nějakou dobu jsem dělala stevardku. Tohle všechno jsem pak jako postupně přirostla. Začala jsem učit akrobací, kterou jsem pak taky přirostla. A teďka dělám konstelace a vlastně pracuju v té duchovní sféře. Hustě. Já vždycky čtu tvoje články na internetu, na Facebooku a jsem jako fascinovaná, kam až ty vlastně víš. To fakt jako... No. Já bych neřekla, že tam vidím já, ale že to vidí to společné pole, jo, že mám nějakého klienta, teďka spolu otevřeme nějaký portál, otevřeme spolu konstelační pole a to pole je mnohdy chytřejší, než jsem třeba já, než je ten klient
a Mhm. ono nás to někam pustí. A upřímně já jsem taky překvapená někdy, kam nás to pustí a Mhm. vždycky se tam najde něco, co jako vlastně vůbec nečekám. Mhm. Hustě. No a kam, kdybys to mohla tak třeba přiblížit těm divákům, aby si to dokázali představit, vlastně Balzac má intuici času a ty jsi mi prozradila, že tu intuici času používáš hodně jako pro tu minulost, že? Ty hodně řešíš minulé životy v těch konstelacích a v těch individuálních pracích s lidma, že jo? Je to tak? Ano, já mám otevřený portál k minulým životům, takže pracuji hodně s tou minulostí, řeším tam vlastně příčinu toho, proč je nějaký problém třeba teďka. Ano. A často, když se to vlastně jako změní v té minulosti, v té prvotní příčině, tak ona se vlastně začne promazovat celá ta karmická linka a tím pádem se to vlastně změní i v přítomnosti, když to tak řeknu. Mhm. Úžasné. To je opravdu uchvatné. Tam je tedy krásně vidět ta intuice času, no, to je fakt. Já mám na to fascinaci, takže já o tom dokážu básnit, jo. Já ti řeknu 300krát, že je to uchvatné, protože já tam nevidím, jo, rozumíš? Moc bych si to někdy možná i přála. Takhle to vlastně jako vnímat a vidět. A máš nějakou zajímavost z té své práce, co jsi tam třeba jako tak nějak jako viděla, nebo co jsi řešila, nebo co jsi tam čistila s tím klientem? Jestli můžeš uvést? Já mám spoustu zajímavostí, tak mi řekni, v jaké oblasti tě to zajímá. A hodně ten minulý život, jak vlastně vidíš tam tu linku u těch lidí, tak třeba nějakou zajímavost? Tohle se může vzít v rámci třeba partnerského vztahu, v rámci peněz, v rámci majetku, v rámci zdraví, v rámci čehokoliv. Aha. Takže záleží, jakou oblast chceš řešit. Aha. Já teďka třeba uvedu jednu konstelaci, kterou jsem stavěla pro muže. Ten muž chtěl prodat 15 bytů a nějaké měsíce to řešil a prostě nějak mu to úplně nešlo prodat. Já jsem na to postavila konstelaci a zjistili jsme, že na tom místě, kde teďka stojí těch 15 bytů, tak v minulosti tam byl, já nevím, nějaké 16. 17. století. V minulosti tam na tom místě byl jako voják a zabil tam nějakou ženu. Respektive tam jako znásilnil, zabil nějakou ženu, ona tam umřela a vlastně ta žena nebyla pohřbena. No a my jsme v té konstelaci zjistili, že vlastně ta žena je jakoby přivtělena duše na to místo, kde teďka stojí ty byty, ale v tom 16. nebo 17. století tam nebyly. A vlastně naštvaná na toho muže, že ji zabil a proto mu neumožňuje, aby ty byty prodal. Prostě. No a co dál? Co v takové situaci děláš? Nebo co dál s tím? No, takže jsme to vlastně vyřešili v té konstelaci, tu přivtělenou duši jsme pak odvedli, zharmonizovala jsem to, aby ta žena neměla, nebo ten její záznam, aby neměl, aby vlastně jako nebyl naštvaný na toho muže. Takže jsme to vlastně jako přijali, zharmonizovali, došlo tam k nějakému odpuštění. A pak jsem otevřela tunel k odchodu té duše do světla. No a uzavřela jsem tu konstelaci. A ten pán po nějakých asi 10 dnech mi nahrál hlasovku a řekl mi, že byty jsou prodané, že už má podpisy a je to vyřešené. Vidíte to? Člověk by mohl říct přitom taková jako by blbost, ale přitom tak důležitá věc. A člověk někdy si říká, proč to nejde, proč to vázne, proč to pořád drhne.
No a pak se zjistí to, že tam prostě je nějaký starý záznam, kdy se dvě osoby zabily a nemůžou si to odpustit a že vlastně ty byty nejdou prodat kvůli jako v podstatě blbosti, která se stala v minulosti. Ano. A táhne se na té dějové lince vlastně dál a cyklí se, nedej bože, a pořád to tam je. V tom systému. To je velice zajímavý příklad. No a s čím se na tebe vlastně ti lidé nejčastěji obrací? Úplně nejčastěji v konstacích řeším peníze. To jsem si myslela normálně. A potom dary, schopnosti, napojení, intuici, mimosmyslové schopnosti. Jo. Ty jsi dělala chvilku, jsem zahledla, že jsi dělala i ty partnerské, ve smyslu toho partnera, kdy potkají, nebo jak bude vypadat, že? Že jsi načítala to, vlastně i z nějaké jako budoucnosti, že? Ano, dělala jsem vlastně výklady. A já bych tomu jenom řekla, že ty výklady nedělám já, ale že jsou stažené z atlantské technologie, která se mi obnovila. Já jsem zjistila, že jsem s ní pracovala už v době Atlantidy a ještě i dávno před Atlantidou. A vlastně byla to nějaká jako síť záznamů, ve které byly zachycené všechny informace. A já jsem tam pracovala jako knihovník a pracovala jsem vlastně s těmi záznamy. No a tady tato vědění nebo tato schopnost se mi vlastně jako obnovila. A nevnímám to tak, že to mám jakoby já, ale že je to opravdu vlastně nějaká jako atlantská technologie, která mi toto umožňuje. Hustě. To pro některé diváky asi bude sci-fi, ale já jsem ráda, že to říkáš, protože prostě ty témata podle mě se mají otevírat a vědět. A Atlantida, to je krásné téma. Hele, ty víš, proč ta Atlantida potom jakoby padla? No, ona byla potopená. Je mnoho různých názorů, proč k tomu šlo. Já můžu říct to, co se mnou rezonuje nejvíc. A to, že vlastně tam vznikla válka, ale nebyla to válka, na kterou my jsme zvyklí, byla to spíše jako válka mimozemská, kde vlastně začaly útočit nějaké mimozemské rasy a ty potom vyvolali tou jakoby reakcí, možná atomovou reakcí, vlastně vyvolali potopu a ta potopa pak zatopila Atlantidu. Rozumím. Já jsem slyšela, že tam vlastně většina těch Atlantidianů jakoby sešli z té cesty a více se jako přiklonili k nějakému tomu, nevím, jestli to říct takhle jako, že rozumu, nebo možná technokracii, namísto toho většího napojení a srdce a tak dále. Takže možná se to dá i takhle říct. Těžko říct. Já se na to nenapojím, takže já nevím. Já myslím, že je to zase individuální, že prostě jsou bytosti, které opravdu sešly z cesty už v Atlantidě a jsou bytosti, které prostě byly čisté a chtěli tam to vědění udržet. Jako další informace jsou, že vlastně některé ty mimozemské bytosti se vlastně napojily na ty bytosti v Atlantidě a že je vlastně začaly jako kdyby směrovat jiným způsobem. Takže se dá říct, že tam třeba fungovaly nebo byly nějaké implantáty v těch tělech, které třeba, jak to říct, najednou vlastně odpojili tu duši. No a pak se projevilo vlastně to ego. Někdo tomu říká ego, ale já to takhle nevnímám.
Aha, to je velice zajímavé. A vidíš tam nějakou paralelu v dnešní době, jak se to jako směřuje taky k nějakým těm implantátům a nějakým takovým věcem? Tak já bych řekla, že ty implantáty máme úplně všichni, jenom nevíme. A často jsou dobře skryté a pokud už jako jsme dorostli do toho stavu, že chceme vědět, jaké implantáty máme na sobě, tak je opravdu můžeme sundat, můžeme s nimi něco udělat. A teď zase nedávno jsem řešila implantát, který byl vsazený do dělohy. A vlastně zjistili jsme, že ta paní nebo slečna nemohla mít děti historicky vlastně v minulých životech. Ale protože uběhlo mnoho času, tak ten implantát se začal trošku jakoby porouchávat a pak se začalo dít to, že vlastně z toho, že nemohla mít děti vůbec, tak se jí začaly rodit ale holčičky. A tak jsme vlastně zjistili, že ta paní ještě nikdy neporodila kluka, protože prostě měla implantát v děloze, který jí to neumožnil. Ty voko, to je pro mě nepředstavitelné. No, pro mě to bylo taky, než jsme to takhle otevřeli. Aha, hostě. No prosím tě, a jak takový implantát, jakoby, co to je? Jako je to hmotná věc, nebo je to nějaká energetická vibrační věc? Jak si to představit? Je to energetická věc, která běžným okem vůbec není vidět. Je vidět, pokud máte otevřené třetí oko, tak to vidět můžete. Takže je to spíše jako energetická záležitost, je to vibrační, frekvenční záležitost. Často to může vypadat jako nějaká jako destička, taková jako třeba železná ocelová destička. Někdy to může být taková jako černá jako hmota, jako třeba benzín, jo. Ale jak říkám, není to vidět fyzicky. Jo. Už teďka už se to dokážu představit, protože já si pamatuju, jak jsem viděla u sebe, že mám někde tady na hrudníku takovou destičku. Tak to nebo i v oblasti srdce. Tak to tak by mohlo být, že něco? Implantát. No a pak ještě taky je možné vidět nějaký implantát, jako třeba nějakou larvu, kterou prostě máme někde v těle. Taky jsem zažila. Vážení posluchači, zrovna sledujete část rozhovoru. Pokud vás zajímá rozhovor celý, anebo také 16 typů osobností v socionice, pak tohle všechno a daleko více najdete v online kurzu Socionické typy na www.socion.academy. Budeme se těšit. Hele, Luci, krásné. Krásné téma. S tebou by šlo rozebrat snad všechno. Ještě dalších 30 hodin. Ale teď otázka si nebylo na některé moc. Ale chtěla bys na závěr něco ještě jako cítíš, že by mělo být ještě něco zaznít? Něco ještě řečeno? Já vím, že jsem pro některé moc a že jsem často nezařaditelná. Že lidé neví, kam si mě mají zařadit, co ode mě čekat. Někoho velmi přitahuju, ale současně odpuzuju. A já to vůbec neřeším. Prostě, když jsem pro někoho moc, tak jsem pro někoho moc a není to moje. Ani s tím nechci nic udělat. A nějak si to beru k srdci a je mi to jedno. To je super. To je dobrý přístup, jo, protože hele, stejně lidi si vždycky tam projektujeme do těch druhých to, co tam nějak máme, nemáme, co si budeme povídat. Je to tak, no. Je to tak. Luci, tak děkuji ti. Chtěla jsi něco říct?
Takže se tady snažím udělat díru do světa a dávat lidem to, co ještě nevědí, aby vlastně měli i lepší sebereflexi. Když neznáme sami sebe, tak tam nemůže být ani zdravá sebereflexe. To určitě. A to zdravé nacítění sebe sama a svého těla ve chvíli, kdy tam máme x programů, které nás ovládají, že? Tak. To prostě tak je. Jo, a čím víc těch programů tam máme, tak tím se často s těma stotožňujeme a pak říkáme, to jsem ale já. Říkám, ne, to je program. To je program, s kterým se identifikoval a nedokážeš od něho odpojit a ovládá tě. Každý nějaké programy máme jich mnoho, ale taky jich mnoho můžeme ukončit a dát pryč. To je super. Takže vážení diváci, když cítíte, že je potřeba některé programy ukončit, můžete si vyhledat tady Lucku, která je, jak by tě mohli lidé kontaktovat? Já pořád ještě nemám web, už asi nějakých pár let a zatím to nevypadá, že ho budu mít. Takže asi nejlépe na Facebooku. Evoluce je trenér. Facebook mi zastavil možnost změnit své jméno, takže takhle to tam mám už mnoho let a nemůžu s tím nic udělat. Takže prostě takhle. Takže hele, Facebook jasné, takže můžete napsat Luce, že je do Messengeru a třeba budete mít možnost zpracovat nějaké ty programy a odprostit se a posunout prostě dál. Určitě. Super. Luci, děkuji ti moc krát. No, není zač. Bylo to výživné a těším se zase na někdy nějaké společné povídání. Klidně můžeme dát ještě pak nějaké další, i kdybys třeba měla nějaké konkrétní téma. Protože mně se mnohem lépe mluví o nějakém konkrétním tématu, než když je to úplně, jakože vlastně nevím. Jasně. Takže kdyby si chtěla, tak určitě můžeme udělat ještě nějaký další. No super, neříkej dvakrát ještě, abych je pak nebombardoval, nedělám si srandu. Super, děkuji ti moc krát a měj se krásně. Ahoj. Pa, pa.